Ricarde, máte za sebou druhý zápas na Mountfield Cupu. Poměrně vysoká porážka a asi hodně bolí, protože 40 minut jste byli více než vyrovnaným soupeřem. No tak my jsme na ně dobře vlídli, měli jsme dobrý začátek. V druhé třetině jsme trošku polevili, ale furt se to dalo. No a ve třetí třetině jsme zaspali začátek a tam už pak už to lítalo jeden za druhým. V čem jste viděl tu největší příčinu té pětiminutovky, kdy jste inkasovali tři góly? To moc brzo po zápase, musíme si asi na to sednout a rozebrat si to a zjistit co a jak. Přeci jenom je to náš druhý, třetí zápas, takže je potřeba si sednout a rozdělit si úkoly v obraném pásmu. Trenér samozřejmě prostřídává složení útočných řád, zkouší celý tým. Mohlo i tohle to mít svůj vliv? Tak tam jde pak o tu sehnanost těch kluků, jak si kdo sedne, ale si nemyslím, že na to mělo úplně takový vliv, ale musíme si každý soustředit na to dělat tu práci, kterou máme, a pak si myslím, že to bude dobrý. Asi je pravda, že když dostane tým tři góly během pěti minut, že to asi svoji psychologickou rovinu má. To má, no, to pak je rychlý, no, to je jeden po druhém a říkám, no, musíme si na to sednout a hlavně zkusit zapomenout, je tady další zápas a tam musíme vlítnout na novo a zapomenout tady na to, co bylo. Ty máš v hradeckém dresu třetí zápas aktuálně za sebou, tak kdybys to ze svého pohledu bral první, druhý, třetí, tak jak se to posunuje, jak se cítíš? Tak já se cítím líp a líp a doufám, že to bude ještě lepší. Samozřejmě třetí zápas, noví kluci, nový systém, ale já si myslím, že to bude hodně dobrý. Ukázala se v tomhle zápase taková ta klasická švýcarská hokejová dovednost založená na rychlosti, důrazu, přímočarosti? No, tak jako lítali, ale tu první třetinu my jsme jim stíhali a všechno bylo dobrý, akorát pak, jak jsem říkal, na té třetí třetině jsme zaspali začátek a to už se pak těžko dohání. Přichází poslední zápas zítra proti Pardubicím, tak to bude asi tady vynikající atmosféra, těší se na to? Já se na to určitě těším, lidi tady byli vždycky dobrý, když jsem tady hrával předtím, takže já se na to těším a vlítnem na to na novo a doufám, že vyhrajeme. Díky za rozhovor, ať to zítra vyjde. Děkuji moc.